Nejvýznamnější událost o regenerativním zemědělství v Česku je zpět. A i tentokrát vám konference Živá krajina přinese nabitý program, řadu zážitků a cenných setkání. Letošním tématem je voda a regenerativní zemědělství jako klíčový nástroj v boji se suchem. Dorazte 30. ledna osobně do Prahy nebo se připojte online a nenechte si ujít neopakovatelnou atmosféru a české i zahraniční hosty. Více informací a vstupenky na www.konference-živakrajina.cz.